Tak ale my tu máme ještě jedno zlobivé dítko. Jmenuje se Kája Jabůrek. Ježiša. Je tu nějaký Kája Jabůrek, neutíkej nám. My o něm víme. A já se podívám tady do své kouzelné knihy. Tam nic nenajdeš. Podívej se, anděli je tady. Ale já tu mám, že byl jenom příhodný. Můžu tomu věřit, andílku? Tomu nevěřím, to bylo jestli byl vůbec hodný. Byl jsi hodný, Kájo? Samozřejmě. Asi se nám ano. No nevím, no já si to příští rok zkontroluju u našich posluchů. Internet má podchycený, tam nic nenajdete. Abys to neměl tak jednoduché. Tak nám musíš říct nějakou básničku, anebo musíš si vůbec to zasloužíš, nebo jestli tě čert odnese do pekla. No tu tady, podívej se na to pekel, tam se nejdeš. No, ne. Tak nic nedostaneš. Ne, nevím nic. Nic nezasloužíš, když tady nechce nám dospívat písničku, nebo říct básničku. To si vůbec na nic nespomeneš. Šli tři a prostřední upad, nebo dva teda, no. Dáme na to, že to je vysoký. Stáří dělá děra mou hlavu. A paměť už nevstavíš. Tak co, tady máš tam pro něj něco? Andílku? No já nevím. Byle nakupuje anděl, jo.